zaspívám ti nějakou songu? Hej, jestli se ti do toho chce, tak klidně. OK. Kometa od Jaromíra Nohavicu, poznáš? Jo to jo. OK, tak ti to zaspívám. Tak si s tým pohodě. Hej, ale ty natáčíš na YouTube, no. Vieš čo, robím TikToky, yes. Robím TikToky. Yes, kámo, ne na YouTube, ale na TikToku jsem tě viděl, vím. Spatřil jsem kometu, oblohou letěla, chtěl jsem jí zaspívat, ona mi zmizela jako laň u lesa v remísku. V očích mi zbylo jen pár žlutých penízků, penízky ukryl jsem do hlíny pod dubem, až příště přiletí, my už tu nebudem, ach pýcha marnivá. Spatřil jsem kometu a chtěl jsem jí zaspívat. O vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě a o všech lidech, co kdy žili na téhle planetě. Hej, kámo, tak ty jsi že nejlepší, to vole. Kámo, jak dlouho zpíváš, prosím, řekni mi to. To bude, dlho. 10 rokov, povedzme, 8-10 rokov, tak nejako. Kámo, tak mega tě cením. Wow, díky. Hej, hodíš mi svůj TikTok, ať já mám kámo hned Yes, follow. jasné hodím. Jsi úplně mega frér.